Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u... Ne, to není politická debata, to je můj přípravný stole, kde mám celou svoji přípravu na tento pořad, který se jmenuje VIP. Není toho moc, je to pár stránek a dělám tady moudře, že si to studuju. Takhle, já tam teď nevidím vůbec nic, protože k, ke čtení potřebuju brejle. Když budu dělat, že něco čtu a moudře do toho koukat bez brejlí, tak víte, že stejně nic nevidím. Tak. Takže vítejte u toho VIP. První poznatek, že soukup potřebuje brýle na čtení. Ano, to je pravda. Druhý poznatek je, že sledovanost tohoto pořadu nebude asi nějak zvlášť skvělá, prostě proto, že teď běží prezidentská debata na nově. Tady Petr Pavel a Andrej Babiš tam láteří, kdo z nich byl větší komunista a co udělají nebo neudělají. To do toho VIP pořadu nestačí. Já jsem tyhle ty debaty dělat nechtěl. A dneska jsem si pozval Danuši Nerudovou, debatu s ní uvidíte dnešní večer a Miroslava Kalouska jako tradičně každý čtvrtek. Tím lze tak nějak předpokládat, že asi nebudu úplně zarytý volič Andreje Babiše, to teda opravdu nejsem. A do VIP světa teda nechci mluvit, nebo ve VIP světě nechci mluvit o Andreji Babišovi, ale budu mluvit třeba o Monice Babišové a Evě Pavlové. Jo, tak jsou to potenciální obě dvě první dámy. Teď ještě nevíme, kdo z nich vyhraje prezidentskou volbu, teda první dámy ne, ale soupeří dva muži, jejich manželé, soupeří o funkci prezidenta Andrej Babiš a Petr Pavel. Ty si můžeme vybrat my, no ale nemůžeme si vybrat jejich ženy, protože jejich ženy si vybrali oni, tak kdo to je? Moniku Babišovou známe, je 48 roku je krásná blondýnka a pro Andreje Babiše jako reprezentativní protipol. Víte, ona nepůsobí nějak zvlášť intelektuálně, to určitě ne, je to krásná žena ve středních letech, to určitě ano. Dokonce se traduje, ale nevím, jestli je to pravda, že jednoho dne, kdy měl Andrej Babiš narozeniny, tak mu jako dárek věnovala tanečnici útyčem a jakýkoli jakýhle představení. Jestli je to pravda, tak to hodně svědčí o dejme tomu, materiálnosti jejich vztahu, tedy absenci nějakých intelektuálních témat a taky jejich vášnivosti. To, že Andrej Babiš je takový prudký, impulzivní člověk, to, to víme, taky ten jejich vztah asi bude oheň a voda, nebo jin a yang, nebo jak to říci. Takhle bych to typnul. Monika Babišová vystudovala střední ekonomickou školu, Pracovala jako sekretářka. Mimochodem, pracovala jako sekretářka v podniku Andreje Babiše, kde se na začátku 90. let s Andrejem Babišem seznámila. Monika Babišová je podruhé vdaná. Ona je uh, rozená Herodesová. To znamená, ona se jmenovala Monika Herodesová, teď se jmenuje Babišová. Je tam taková zajímavost, že v roce 2013 si nechala změnit svoje jméno na Babišová, byť se nestala ženou Andreje Babiše, jo? že šla na matriku a změnila si jméno na Babišová. V roce 2017 Andrej Babiše vzala. Mají spolu dvě děti, Vivien a Frederika, což jsou krásní mladí lidé a jestli na něco Andrej Babiš může být pyšný, teda, tak je to jeho rodina. Působí harmonicky. Tak. Petr Pavel je podruhé ženatý. Z prvního vztahu má dva syny, kteří už jsou samozřejmě dospělí. Petr Pavel je ročník 1961. Jeho ženou je Eva Pavlová, rozená zelená. Monika byla rozená Herodesová, Eva Pavlová je, naro je rozená zelená. I ona je podruhé vdaná, z, z předchozího vztahu má dceru. Sami tedy Petr Pavel a jeho žena Eva spolu děti nemají, ale mají tedy tři děti z předchozích vztahu a čtyři vnoučata. Takhle to je. Profesně je to také oheň a voda. Teda nevím, jestli by Petru Pavlovi pořídila k narozeninám stripterku nebo taneční si utyče, to nevím. To asi těžko, to si nelze představit, ale Eva Pavlová je vojákyně, jo? jak se to řekne správně, vojákině. Vo, vo, vojákyně. Vystudovala střední i vysokou školu vo, vojenského zaměření. Myslím, že se to jmenovalo nějaká akademie Klementa Gottwalda a paté vystudovala na Slovensku leteckou vysokou školu. Je, podplukovnice České armády. Také se, se svým mužem seznámila. Říkají, že v Prostějově, v tom parašutistickém, nebo co tam je, speciální jednotka, kde se setkala se svým mužem, kterého si v roce 2004 vzala. Stejně jako Monika Babišová je to krásná dáma. Je to úplně jiný typ. Je o deset let starší. Je jí 58 roků a, je to krásná žena. To je reprezentativní jiným stylem. Má jiný styl oblékání, jiný způsob vyjadřování, jiné charisma, ale stejně jako Monika Babišová je reprezentativní žena. To je prostě pravda. Tak a teď taková zpráva. Existuje myšlenský průvodce myšlen, tedy Michelinský průvodce nejlepšími restauracemi světa. Je to taková nejprestižnější anketa světová, když ona existuje opravdu jako kategorie lidí, kteří jezdí za gurmánskými zážitky. Traduje se, že do Paříže opravdu je Tisíce cestovatelů do Paříže, kteří jedou jenom proto, aby navštívili ty nejlepší restaurace. Jo, jedete na víkend do Paříže a máte měsíce dopředu zarezervované místo na oběd, na večeři, na dva dny, jdete čtyřikrát na, za gastronomickým zážitkem, zaplatíte za to samozřejmě příslušné stovky eur a jdete spokojený zpátky. Nezajímají vás nějaký památky a takový to už se třeba viděli, prostě jedete tam za gastronomii. Myslím si, že Praha začíná mít podobný punc, nejen pro ty zahraniční turisty, ale i pro tu zemské, že opravdu jména jako Jan Punčochář, Rady Kašpárek a Přemysl Forejt a tak to už jsou prostě celebrity. Ještě před deseti lety to bylo jako nemyslitelný. Mezi ty kuchařské celebrity se počítal, dejme tomu, já nevím, Jiří Babice, a to nebyl jako moc dobrý kuchař, nebo on je dobrý kuchař, ale spíš si získal slávu jako takovýma těma svýma patlámo, matlámo, když nemáte limitu, dejte tam citron, když nemáte citron, nedávajte tam nic, nebo, nebo takhle. Jo, on samozřejmě dobrý kuchař je, ale přeci jenom to není ten gastronomický punc jako ty exkluzivity. Exkluzivita gastronomická je dána myšlenskou hvězdičkou. Takhle to prostě je. Ten, ta restaurace, která má myšlenskou hvězdičku, nemusí dokazovat, že ty recepty jsou správně. Prostě jsou. Jo? Tak když jdete do nějaký restaurace, já nevím, do spousty různých pizzerií a tak, tam máte prapodivný, rostodivný variace na těstoviny s vomáčkou, s mesmetany. Nevíte, jestli je to dobře, jak říkáte si, no tak moc mi to nechutná, asi se to takhle někde dělá. Většinou se to takhle nikde nedělá, protože si to zrovna vymyslel ten kuchař, který tam vaří z těch surovin, který mají zrovna k dispozici. Jo. U myšelinský restaurace tohle nepřipadá v úvahu. To je prostě tak, jak to má být. Žádná debata o tom, že by tam bylo něco špatně, nějaká kombinace nebo nějaká nekvalita, tak nemůže být. Ta myšlenská hvězda je ocenění. Mají Radek Kašpárek třeba. Ano, mají Radek Špárek, mýval to hotel Alkron a tak dále. A, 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 teď oni chtějí vstupné. Jo. Poprvé řekli, že chtějí, aby nějaká země byla zařazena do toho, kam ty komisaři jezdí z toho myšlenského průvodce tak musí zaplatit 10 milionů korun. Ne ta restaurace, jo? No, tak jestli na to má, tak budíš, ale, ale ta země, aby tam prostě ty komisaři jeli 10, miliard, 10 milionů korun. Asi nějaký výlohy cestovní nebo to. A Česká republika zatím to nepotvrdila, jo? takže je možný, že příští průvodce Michelinský bude bez České republiky, to znamená bez té, toho puncu exkluzivity, že tady... Žádná restaurace nebude mít ten punc exkluzivity, protože nebude mít Michelinskou vizičku. Rady Špárek samozřejmě říká, že to bude vražda české gastronomie, což je možné. Protože pro zahraničí to, že Praha jako, nebo Brno nebo prostě velké metropole České republiky, a ty turisti neprožívají, kdo co nezaplatil a tak dále, oni zjistí, že tady není žádná Michelinská restaurace což bude blbý. A tady teda s Radkem Kašpárkem souhlasím, tak jestli tam někde je 10 milionů v tom státním rozpočtu, prosím vás, tak jim to pošlete. Tak a pojďme zpátky do českého showbiznesového rybníčku. Velmi krátká, rychlá zpráva. Existuje chlapík, který se jmenuje Petr Kolečko, je to dobrý scénárista, filmový, televizní, psal scénáře, je docela vyhlasný. Patří mezi pražskou, dejme tomu, intelektuální elitu pořídil si za manželku nebo za partnerku si pořídil Anetu Vignerovou, což je zase modelkovská elita, bývalá Miss České republiky, zdánlivě nesourodý pár. Kolečko vypadal zanedbaně, ošklivě oblečený, obtloustlý chlapík, ona, exkluzivní kráska. Nakonec to nějak porovnali. Ona asi dočetla nějaký knihy, aby mu stačila intelektuálně. On zase zhubnul a začal se pěkně oblíkat. Pořídili si spolu syna Jiřího a pak kolečko se odkutálelo, k Denise Nesvačilovi, což je česká herečka, blíz, nevěrné. z tam byl pokud, že se jako vrátí domů, nějak před Vánocem, ale ne, nevyšlo to. Uh, rozpadl se vztah Anety Vignerový a, a Petra Kolečka. Ta Denise Nesvačilová ani neznám, je to herečka, takže asi jim to vyhovuje. A teď prý údajně, na 100% určitě nevím, možná se vemou.